Příští týden vtrhne do našich kin nejnovější pohádka studia Disney. A proč o ní mluvíme v nočních zprávách? Tvůrci totiž vzali pohádku o šípkové růžence a přetavili ji do pořádně temného příběhu. V jeho centru stojí zlá sudička s tváří a sexy tělem Angeliny Jolie. A i když jde o podívanou spíše pro odrostlé děti, pochutnáte si minimálně na skvělých tricích. And revenge. Tara Wright se s přibývajícím věkem vykašlala na eskapády typu prci, prci, prcičky a zakotvila u B-čkového hororu. V tom nejnovějším si zahraje po boku takové legendy, jako je Kane Hodder, a společně s ním bude utíkat před dvoumetrovým buranským zabijákem Charliem. A po B-čkové podívané trochu toho umění. Evropský horor Chimeres sází na silný audiovizuální zážitek, okořeněný skvělými hereckými výkony v čele s vulčovskou Catriónou McCall. Podle prvních reakcí ze zahraničí se mu to poměrně daří a také my se těšíme. Jenom co se sobota překlopí do neděle, můžete si u nás na Hororfilmu vychutnat další japonskou pecku. Tou je horor Infekce. Ten vypráví o jedné zdánlivě obyčejné nemocnici, do které v průběhu noci přivezou pacienta s podivnou nákazou. A jediným nakaženým nezůstane dlouho. Má horečku, pane doktore. Musíme ji ošetřit. Infekce. Uvidíte na Hororfilmu. Legendary je pouze dalším hororem s přerostlou nenažranou potvorou. Liší se pouze v tom, že vrchním lovcem je tentokrát tvrdák Dolph Lundgren. Ten je asi nejzajímavějším prvkem jinak nudně vypadajícího snímku. This isn't a game, Hawk Hawker. Do you feel threatened, Dr. Preston? Doesn't need to die. Everything needs to die, Travis, even you. Hold on! It's coming back around! It's coming! I'll be the one to put it down! Na závěr si představíme snímek, který je určen jenom pro málo fanoušků. Nekrofobia kombinuje vysoce umělecký přístup k filmu s brutalitou a hnusem těch nejzvrhlejších Bček. A trailer dokazuje, že stříkance krve tentokrát budou malovat umělecká díla. Tohle si užijeme.